Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J103 se věnuje grafům goniometrické funkce kosinus. Příklad číslo 1. Sestrojte graf goniometrické funkce 3x kosinus x minus pi čtvrt minus 1. Vyjdeme z grafu goniometrické funkce fy se rovná kosinus x. Jejím definičním oborem je množina všech reálných čísel a obor hodnot je v intervalu od minus 1 do 1. Tato funkce je periodická a její nejmenší perioda je 2 pi. Pro její znázornění využijeme základní pětici bodů 0, pi půl, pi, 3 poloviny pi a 2 pi. Funkce kosinus x nabývá v bodě 0 hodnotu 1, v bodě pi půl hodnotu 0, v bodě pi hodnotu minus 1, v bodě 3 poloviny pi 0 a ve dvou pi hodnotu 1. Tento základní motiv se pak pravidelně opakuje. A zde je již graf goniometrické funkce kosinus x. Naši kosinusoidu nyní posuneme po ose xové do bodu plus pi čtvrt. To znamená, že tento posun bude doprava po ose x. Bod 0 znázorníme do pi čtvrt. Pi půl do 3/4 pi, bod pi do 5/4 pi, 3 poloviny pi do 7/4 pi a 2 pi do 9/4 pi. Označíme tyto nové body. A zároveň je i popíšeme. Prvním bodem je pi čtvrt, druhým bodem 3/4 pi, třetím bodem 5/4 pi čtvrtým bodem 7/4 pi a posledním pátým bodem je 9/4 pi. Nyní nás budou zajímat funkční hodnoty v těchto nových pěti bodech. V těchto bodech povedeme novou kosinusoidu, která je oproti původní funkci kosinus x posunuta o pi čtvrt. Pi čtvrt nabývá nová funkce hodnotu 1, ve 3/4 pi zůstává 0, v 5/4 pi nabývá hodnoty minus 1, v 7/4 pi je 0 a v 9/4 pi je minus 1. Nyní již můžeme sestrojit graf funkce fy se rovná kosinus x minus pi čtvrt. V tabulce máme uvedeny ještě jednou naše posuny. Bod 0 do pi čtvrt,
bod π do 3/4π, π do 5/4π, 3/2π do 7/4π a 2π do 9/4π. Nyní přistoupíme k posunu naší kosinusoidy, tentokrát po ose y. Sestrojíme graf funkce kosinus x minus pi čtvrt minus 1. To znamená, že horní mez v bodě 1 se posune o jedničku do nuly a dolní mez minus 1 o jedničku na novou dolní mez minus 2. Mez procházející nulou kopíruje osu x. Po odstranění původních mezí můžeme vykreslit graf funkce kosinus x minus pi čtvrt minus 1. Vznikl posunutím předchozí funkce o jedničku dolů. Naším úkolem je vytvořit graf funkce 3x kosinus x minus pi čtvrt minus 1. To znamená, že meze budeme dále rozšiřovat, a to od minus 4 až do 2, jak ukazuje šipka na obrázku. Horní mez prochází bodem 2. Dolní mez bodem minus 4. Pro větší přehled ještě ukážeme posun funkčních hodnot v základních 5 bodech naší kosinusoidy. Jsou to body pi čtvrt, 3/4π, 5/4π, 7/4π, a 9/4π. V pi čtvrt se funkční hodnota z nuly posune až na 2. Ve 3/4π zůstává minus 1. V 5/4π se posune až na hodnotu minus 4, v 7/4π zůstává minus 1 a v 9/4π až na 2. Červeně je pak vyjádřena kosinusoida 3 kosinus x minus pi čtvrt minus 1. Zde ji vidíme na samostatném obrázku. Zrekapitulujme celý postup. Nejprve funkce kosinus x. Tu jsme posunuli po ose x do bodu pi čtvrt. Následně po ose y o jedničku dolů. A výsledný graf jsme rozšířili na meze od minus 4 do 2. Příklad číslo 2. Sestrojte graf goniometrické funkce fy se rovná 1/2 kosinus 2x. Vyjdeme opět z grafu základní goniometrické funkce kosinus x a vše opět vysvětlíme na pětici bodů 0, pi půl, pi, 3/2π a 2π. Tyto body se tentokrát budou posunovat takto. 0 zůstane na místě, pi půl se posune do pi čtvrt, pi do pi půl, 3/2π do 3/4π a 2π do pi. Sestavíme tabulku pro některé základní hodnoty funkce kosinus. Na základě této tabulky je patrné, že původní perioda funkce kosinus 2π se změnila na pi. Posuny znázorníme šipkou. Bod 0 zůstává na místě, pi půl se posune do pi čtvrt,
bod pi do pi půl, 3 poloviny pi do 3 čtvrtin pi a 2 pi do pi. Modré puntíky znázorňují nové body. 0, pí čtvrt, pí půl, 3 čtvrtiny pí a pí. To je perioda, ve které budeme vykreslovat graf funkce kosinus. Takže pro nulu nabýváme hodnotu 1, pro pí čtvrt hodnotu 0, pí půl nabývá hodnoty minus 1, 3 čtvrtiny pí má 0 a v pí nabývá funkce hodnotu 1. Naše nová kosinusoida je zúžená, tedy má základní periodu pouze pí. Ve skutečnosti máme sestrojit funkci 1 polovina kosinu 2x, tedy ještě musíme upravit meze. Horní mez 1 se zobrazí do 1 poloviny a dolní mez minus 1 do minus 1 poloviny. V těchto mezích vykreslíme výsledný graf funkce. Přitom se funkční hodnoty musí také zmenšit. 0 se zobrazí do 1 poloviny. V bodě pí půl nabyde nová kosinusoida hodnotu minus 1 polovina a v pí opět 1 polovinu. Červeně je znázorněn graf funkce 1 polovina kosinus 2x. Celý postup zrekapitulujme. Nejprve funkce kosinus x, u které zmenšíme periodu pouze na pi. Tuto funkci pak vykreslíme v mezích od minus 1 poloviny do 1 poloviny.